Tak zdravím všechny příznivce nejen omalovánek pro dospělé, ale barev obecně. A napadlo mě dneska udělat video o otázce skutečných primárních barev pro to otázce, a to při použití v omalovánkových knihách pro dospělé. A mám na mysli systém CMY alias Cyan, Magenta a Yellow, ale než o tom začnu povídat, začnu trošku jakoby oklikou, jak jsem se vůbec k dnešnímu tématu dostala. Dostala jsem se k němu trošku tak, že vlastně Prismacolor Premier pastelky. Někde na podzim po pátrání a koukávání různých videí na YouTube jsem si říkala, no všichni mluví o pastelkách Prismacolor Premier, jaká je to bomba. No nevím, prostě v České republice obtížně sehnatelný, cena ne zrovna nízká, a tudíž tehdy jsem si objednala tady ten 36 kusovou sadu, kde vlastně jsou 3 plata po 12 kusech. Ten pořádek, který už tady je, tak mám jiný, než byl ten původní v takovéhle krabičce. A ačkoliv vlastně původně americká značka, nyní už vyráběna v Mexiku, takže ta výrobní kvalita těch pastelek je na to, že to má být top třída, na tu cenu ne taková, tak jsem zjistila a musím dát za pravdu, že skutečně ta práce s nima, ta konzistence, tuhy a to, jak se klade, prostě má svoje opodstatnění, že je to fakt bomba. Ale ta cena. Proto vlastně nedávno, čistě náhodou, jsem narazila na e-shopu radostpromaminku.cz na mimořádnou a nádhernou nabídku celé sady, 150 kusů. Takže jsem neodolala a pořídila jsem si je. A nyní jsem vlastně ve fázi, že si s nimi hraju, protože 150 kusů, najednou jsem si připadala jak malá holčička, co dostala velkou sadu fixů, kde je i béžová a růžová. Tak tohle už je prázdná krabice, protože co si budem povídat, je prostě obrovská. Jako je tam 6 plat po 25 kusech. Proto já jsem takový domácí kutil, jsem si na ně vyrobila extra krabičku, takže ukážu. Takže krabička z překližky, kde teda, jak vidíte, rozměr už sice ne tak nízký, ale ne zas tak o moc vyšší, ale vlastně je tady 6 plat nad sebou, zase pořádek jiný, než byl původní, a vlastně tady mám jednotlivé ty barvy. Ta tovární kvalita a vůbec i ta kompletace někdy asi trošku hapruje. Zatím teda, co se týče lámavosti, tuhy, která je hodně měkká, tak jenom nepatrný problémy a nejsem si jistá, jestli nebyly na mé straně, a to používám ořezávátko na stole, ruční, ne elektrický, ale třeba stalo se to, že jednu barvu tady mám ve 2 kusech a tím pádem jsem podle vzorníku zjistila, že bohužel mi jedna pastelka chybí. Ale tak hold, no, v těch 150 se s tím asi dá nějak fungovat. Tak a proč o nich mluvím? A teď už se dostávám k tématu vlastně toho CMY systému. Jak tak zkouším ty pastelky, tak vlastně mě včera napadlo, že bych mohla zkusit, jak tenhle systém funguje i v pastelkách, protože já ho mám vlastně vyzkoušený v akvarelových barvách, takže ukážu, to je prostě moje zkoumací povaha, že vlastně tohle jsem dělala, to už je nějaký čas, skoro možná i rok, kdy mi to nedalo. A zkoumala jsem vlastně, jak je to s CMY systémem, respektive tehdy jsem zkoumala vůbec pro skladbu palety, jak je to s primárníma barvama, jestli skutečně platí to, co nás učili na základní škole, že vlastně žlutá, červená, modrá a s tím jako dokážete namíchat vše, anebo je to trochu jinak. Tak nakonec, když také zapátráte, nebo pokud jste pátrali,
zjistíte, že v základu, ono těch systémů je trochu víc, ale ty základní jsou dva z hlediska barev, jako materiálu na barvení něčeho. Jeden je tedy ten klasicky vyučovaný červená, žlutá, modrá, který umožňuje chápat větší rozsah těchto primárních barev, anebo ten, který se vlastně začal používat v tiskových technologiích, a to je systém CMI. No a protože jsem takový šťůra, tak reálný skutečný CMI systém vlastně vidíte tady, což jsou ingousty z tiskárny od značky Canon, takže z ingoustové tiskárny. Tady už mi trošku zašpinila zelená, ale tohle je vlastně primární jejich jakoby žlutá v tomhle systému, magenta, nádherná zářivá a cyan, což je něco mezi modrou směrem k tyrkysové a vlastně co se s tím dá míchat v rychlosti, jo? Není to celá ta možná škála, pochopitelně. A tehdy, když jsem se tímhletím zabývala, tak vlastně jsem měla k dispozici paletu od značky Mungyo, kde vlastně žlutou mám z PI14, která je považovaná za relativně těkavý pigment, chladnou růžovou Cold Pink z PR81, opět poměrně těkavý pigment, a ty cyan se nejvíc blíží vlastně PB15.3, což tady mají označovaný oni jako Cerulean Blue, ale ve skutečnosti je to Phthalo Blue Green Shade, takže vtalová modrá s nádechem do zelena, která se nejvíc blíží právě tý cyan. No a z mých barev White Nights od Sankt Petersburg Nevskaja palitra, tak vlastně jsem začala pracovat s pigmentem PI150, nádherná žlutá, Nickel Azo Yellow, Quinacridone Rose nebo Quinacridone Magenta, PR122 a tady jenom tak zkusně jako alternativa k 15 trojice, taky vtalová modrá 15, která trošku je blíž k červeným, respektive fialový části spektra, takže dělá nádherný fialový, ale prostě není to už čistá cyan. Takže tolik k barvám. A vlastně teď tady vlastně ukázka i v miniaturní paletce, jak vlastně vypadají v podobě pánviček. No ta žlutá moc jako žlutá nevypadá. Tady je ta PB15 a tady je ta PR122. Za chvilku ukážu. Protože před časem, když jsem to chtěla vyzkoušet v reálu, jak to funguje v omalovánkových knihách, tak tady mám od Kirby Rozánce Geomorphia. A tehdy, protože jsem to chtěla trošku v jemnějších barvách, tak vlastně tu cyan jsem nahradila kobaltovou tyrkysovou z pigmentu PB28, který nedělá moc značek. V téhle, jako PB28 je jinak kobaltová modrá, ale v podobě tyrkysový to nedělá moc značek. To je tady ta rozkošná modro-tyrkysová světlou lilinka, úžasná. Další podobný pigment, který můžete sehnat, je PB60, tohle je od firmy Winsor & Newton, ale cenově je to prostě neporovnatelný. Samozřejmě White Nights několikanásobně levnější a ještě ke všemu v plný pánvičce, nikoli v půl pánvičce. Proč o tom mluvím? Včera totiž, když už mám tu sadu těch 150 pastelek Prismacolor Premier, no tak mě napadlo, a nefungovalo by to i v pastelkách? Tady ještě pro jistotu ukážu, jak to funguje v akvarelech. Z těchto 3 barev udělaný je vlastně celý tenhle obrázek, včetně krásných modravých, kouřových, krásného zeleného oka u slona, různých do tyrkysova zelinkavých, oranžových, oranžovo-červených, růžových, samozřejmě purpurových, fialových, pochopitelně ta tyrkysová s nádechem do zelena a takovýhle. To celé vlastně jenom z těch 3 barev. Tak jsem si říkala, tak dokážou to i pastelky? No, odpověď je zajímavá. Tak, tohle odložím. A mám tady připravený i papír, je to teda obyčejný kancelářský papír, takže to nebude stejný jako na jiném papíru, ale co chci ukázat. Řekla jsem si, dobře, tak žlutá,
Takže tady máme Nickel Azo Yellow PI 150. Máchám štětec pořádně. Pak teda, takže to je ta Yellow, žlutá, magenta, PR 122. Krásná magenta. A chtěla jsem místo jakoby cyan použít teda tu světlou tyrkysovou, takže beru tu PB28 tyrkysová. Pro jistotu, i když to není přesně cyan, ale hodím sem i tu PB15 alias vtalovou modrou střední, není to ta green shade, jakoby do zelená. Takže tolik k akvarelům. No a teď k tomu zkusíme napasovat pastelky. I když je k dispozici stada 150 kusů, tak vlastně jsem si řekla, dobře, s pastelkama to není tak snadný jako s akvarelem. Budu brát od každé barvy aspoň 2 odstíny. Takže žlutou jsem vybrala PC 916 Canary Yellow, což je vlastně taková ta základní primární žlutá. Je i, tuším, v té sadě 36 kusů. Začínají se dát sehnat i jednotlivé kusovky těch Prismacolorek, což je super. A k tomu pro tmavší jsem si zvolila tady tu PC 1003, ono se to leskne a nevím, jak to zaostří, alias Spanish Orange, takže aby jsme docílili, řekněme, takže teplá žlutá. Tak. Co se týče magenta, to bylo trošku složitější něco najít, co tomu odpovídá ve všech těch vzornicích, těch 150 barev, takže když je vemu k ruce, tak tady vlastně, co se týče těch žlutých, tak to vlastně je tady ta 916 a 1003, obě jsou i v té 36 kusové sadě, proto tady mám tečky. Co se týče magenty, tak, mezi růžovejma není úplně nic, tohle je už moc růžový, tudíž jsem šla tady k těm purpurovým a vlastně jsem šáhla po 995, což je tady ta s jménem Mulberry, takže taky je v té 36 kusové sadě a další vlastně tady tu 994, což je Process Red a opět je i v té 36 kusové sadě. Takže ta Process Red je o něco světlejší, ukážu, takže takhle zhruba vypadá. Ještě trochu přidám barvu, aby to bylo vidět opravdu v porovnání s tím akvarelem. Tak, a tahle je ta o odstín tmavší, ta Mulberry. Takže to máme jakoby magentu. A teď, co se týče té tyrkysový, tak vlastně tady už jsem vzala 992, což je Light Aqua, tak to opravdu odpovídá té krásný, něžný, tyrkysový, je trochu víc dozelinkava, to připomíná spíš tu PG 50 od Winsora Newtona, ta je trochu lehce zelinkavější. A pak tady mám Aquamarine PC 905, ta už teda není v té sadě těch 36 kusů, ale je teda to tyrkysová o odstín tmavší. Teoreticky tyhle barvy by měly umožnit namíchat to, co vlastně se mi podařilo s akvarelem. Teoreticky. Zkusila jsem to, dám to na chvilku, protože to je vlhký bokem. Zkusila jsem to v knize od Hany Carlson, Jewelry Box. Mám teda tohle anglické vydání této švédské autorky. Papír je tady lehce nažloutlý, takže i takovej smetanově, něco takového. Takže to taky trošku ovlivňuje, tak samozřejmě udělat růžové kytky. Jo, zapomněla jsem říct, přidala jsem pochopitelně bílou na zjemňování, protože tady není moc šance ředit vodou a aby tam nebyly tolik vidět ty stopy těch pastelek, tak vlastně to rozmíchat bílou, takže PC 938 bílá. A pro jistotu jsem si vzala k ruce i míchací tušku alias blender. Mám tady úplně ten obyčejný od Kohinoru, takže v té řadě Polycolor kohinorácký blender bez barvej.
Takže tolik. A ještě jsem zapomněla říct, takže kytky jasný. Květy vlastně dá dohromady z těch jakoby růžových a žlutý a tý tmavě žlutý, trochu nádech do oranžova, taky není problém. Už se dostáváme k zelený, která teda je tvořená tou světlou tyrkysovou a žlutou, případně přidaná prostíny tmavší tyrkysová. Jakoby na první pohled to opticky jde, zkusím přiblížit. Je to takový, no pořád tam je vidět, že to je prostě žlutá tyrkysová dohromady, není to čistě zelená, ale jako opticky se dá. No a teď došlo na pávy. S pávama je to těžší, protože vlastně potřeba vytvořit kromě tyrkysový i modrou. A to jsem zjistila, že prostě v těch pastelkách, já to zkusím ukázat, když vemu jedno, kterou z těch tý magenty, jestli tu tmavší, nebo to světlejší, ale v momentě, kdy do toho začnu dávat tyrkysovou, vemu třeba tu světlejší, tak to tvoří cosi jako modrou. Ale zkusím to samý, ale i s tou tmavší tyrkysovou, takže zase jedna magenta, druhá magenta, tmavší tyrkysová. Tak prostě krásnou modrou je problém dostat. A prostě propáva, zkusím přiblížit. Jo, je to taková něco mezi fialovou, modrou, prostě do zelinkava, do šedá, není to ono. Pro jistotu jsem šáhla ještě do svých pár kusovek, to je firma Polychromos, německá, Faber-Castell, super pastelky, tvrdší než Prismacolor Premier, krásně se vrství a mám objednaný další kusovky, protože vlastně jsou super na detaily a na právě stínování. Takže Helio Turquoise 155, což je vlastně ještě o řád tmavší tyrkysová, možná to je ta, co mi v té sadě chybí, v těch prismakolorek, ale pořád to. Každopádně prostě pořád mi to nedávalo nádhernou modrou. Proto jsem udělala ústupek v systému CMI a šáhla jsem ne po prismách, ale opět polychromoska od Faber-Castellu 151 Helio Blue Reddish, což je vlastně ekvivalent tady té PB15 prostě v talový modrý, tak vlastně, abych měla modrou. No a pochopitelně na stíny v akvarelech, když smícháte všechny primární barvy, dostanete plus minus šedou nebo hnědou, můžete to balancovat, ale tady jsem teda na stínování šáhla opět po polychromosce černý číslo 199, abych mohla stínovat. No, co tím chci říct? Tohle je jakoby zatím započatý výsledek, tady opět ještě míchání těch dvou žlutých, tyrkysových, už nyní všech, i tý tmavší, ale tady už jsem prostě šáhla po té modré. Tady vlastně to kropenatý peří na křídle je kombinace teplý žlutý a černý, protože vlastně hnědý v akvarelu nebo v systému barev jsou vlastně zmutovaný buď oranžový nebo červený, tak ty tvoří hnědý a když zmutujete žlutou, tvoříte okry v podstatě. Jo? Takže tady opravdu se hodí znalost teorie barev. No, takže toto, no, systém CMI, prostě pastelky nefungujou, když to takhle dám na porovnání, nefungují úplně tak prostě jako akvarely, přesto mají svoje kouzlo a výhody i nevýhody mají obě záležitosti, takže já jsem si toho slona, tady je, nezaložila. No a tady je slon. Takže takhle, no, prostě škála. Buď máte 3 barvičky v krabičce, malý, nějaký míchací prostor, štětec, voda, hadřík, anebo máte prostě sadu pastelek, několik různých odstínů a jedete. Tak jo, takže tolik jenom podělení se o moje nějak tak aktuální úvahy a zkoušky a experimenty, tak třeba vás to zaujalo a přeji krásné tvoření nejen s pastelkami, ale i s akvarely. Mějte se!